Pavle, ty jsi vlastně příčinou toho, že jsme prohráli jenom 2-1, je to tak? Tak mal jsem dost té roboty, ale tak přišli jsme sem kvůli tomu, my hráči z prvého mužstva, aby jsme tým hráčům v Bčku pomohli, aby jsme vyhráli, ale myslím si, že mohli jsme pro to robiť všetci viac a preto jsme prehrali. Ale tak robotu jsem určitě mal dost, dobře jsem si zachytal, ale tak nemáme žádný bod, takže to je prakticky na nič. Myslíš, že hodně napověděl ten gól ve třetí minutě o průběhu zápasu? Tak určitě nás ten gól zaskočil z začátku a nevěděli jsme prakticky, čeho chceme hrát a mali jsme problémy obsazovat ten stred ihriska, mali jsme strašně volný a oni to využívali, dobře točili hru. No a druhý počas jsme to tak zjednodušili, nakopali jsme lopty dopredu na Šašu a na Redžiho, kde jsme vyhráli ty souboje, ale nikdo nebyl jako prakticky za nimi a nemali jsme tu druhou loptu. Pavel, díky za tvůj čas a užij si pěkného víkendu. Ďakujem pekne. Čau. Čau.